aféra Frýdlantských alejí, protože takhle nadneseně to bylo prezentováno v médiích a aféra je skandál, rozruch, pohoršlivá událost. Takže teď si řekneme, v čem ten skandál, to skandální spočívalo a co z toho nakonec bylo. Celá prezentace je teda můj subjektivní pohled, jak jsem to viděla já, celé ty události z hlediska odborného pracovníka agentury ochrany přírody a zároveň občana Frýdlantska, protože jako občanka Frýdlantska, který nejsou stromem lhostejný, jsem se zapojila do iniciativy Zachraňme aleje, takže o tom bude celá ta přednáška, jak to všechno probíhalo. Tak ještě pro úvod takový geografický exkurs, aby jsme věděli, o který Frýdlantsku je řeč. Jde o tom, o ten Frýdlant nebo Frýdlantsko v nejsevernějších Čechách za Jizerskýma horama, takže je to taková periferní oblast republiky, je tam velká nezaměstnanost a hodně to tam stagnuje, což souvisí i s alejemi, protože tím, jak tam nebyl žádný hospodářský rozvoj, nebudovala se tam nebo nerozvíjela se tam dopravní infrastruktura a tím pádem zůstaly ve velkém zachovány aleje. V podstatě, když jedete v Frýdlantském po silnici, tak kromě intradelánů nenarazíte na úsek, který by byl bez aleje. Takže to je poměrně v dnešní době takový unikátní. A co bylo dál, to si ještě řekneme. Tady jenom takový obrázek, tohle to je předělové sedlo, albrechtické sedlo, přes které se přejíždí do Frýdlantu nebo na Frýdlantsko a to je lemováno právě alejí taky, která je vidět ze všech stran, od Liberecka i od Polska třeba a takovéhle aleje tam v současné době máme. Tak, jak to bylo? Na počátku bylo slovo, a to slovo teda nebylo od Boha jako v Evangeliu Jana, ale to slovo bylo dotace. Jak jinak? První zmínka o dotacích přišla někdy v červenci 2014 v novinách i dnes. Rozmlácené silnice mezi zámky prokouknou, pokud dá Evropa peníze. Jde o historickou šanci, která se vznáší nad územím postiženým po roce 89 průmyslovou krizí i velkou nezaměstnaností. Takže vidíte, že po stromech tam není ani zmínka, prostě přijdou peníze a budeme budovat silnice a co je zatím, to se buď tuchlalo, nebo se tak jako se to přešlo prostě. Tak a ten projekt byl nazván od zámku k zámku, jedná se o ten zámek Frýdlantský a o zámek Čocha, který leží v Polsku a pro zvýšení turistického ruchu v této periferní oblasti Čech, ale i Polska, je podle politiků klíčové, aby lidé mohli jezdit po spravených silnicích, aby tam byla dopravní dostupnost, což na tom pravda je taky. Takže tady je trošku popis toho programu Interreg 5A Česká republika Polsko. Tady vidíte částky v eurech, které na to byly vyčleněny nebo požadovány v rámci projektu. Je tam podíl pro krajskou správu silnic Libereckého kraje a pro polskou stranu a už v roce 2015 zastupitelstvo Libereckého kraje schválilo závazek na dofinancování vlastního podílu té dotace, ten vlastní podíl byl 10% nebo je 10%. Tady je mapka, jakého území se to týká, takže tady jsou vyznačené úseky silnic, které podléhají té rekonstrukci a v rámci těch silnic měla jít veškerá zelení dolů. Tady ještě podrobnější mapka české části území. Takže vidíte, že to jsou silnice, které budou na hranice, plus ještě nějaké další. Klíčová silnice, o které se pak dál budeme bavit,
bude tahleta, kde, která jako, kde jako jediná silnice byla postižená tím, že byla nakonec vykácená celá alej, ale to už přebíhám, jo. To je... Poté, co začaly projednání v rámci zastupitelstev jednotlivých obcí, tak se přišlo na to, že tento projekt není jenom o silnicích, ale je i o alejích a že to opravdu natvrdo znamená vykácet všechno podél opravovaných úseků silnic. Všimla si toho jedna naše kamarádka a vlastně zpracovala pár lidí na Freelancku, kteří jsou v tomto aktivnější. Sepsala se petice, napsala se dopis hejtmanovi a starostům a napsali se žádosti o účast ve správních řízení ve věci povolování dřevin rostoucích mimo les. Ta petice si myslím, že byla sepsána velmi rozumně cílem lidí, kteří byli zapojeni do iniciativy, jinak lidi, kteří byli zapojeni do iniciativy, byly velmi rozdílného, nebo byla to taková skupina rozličných lidí. Byli tam zástupci občanských sdružení místních, ale byli tam i lidi, kteří přírodě sice nerozumí, ale mají rádi a pracují v jiném oboru, takže nebyli to čistí přírodáři. A cílem té iniciativy by nebylo bojkotovat opravu silnic, protože my jako občané Frýdlanska taky chceme mít spravené silnice, ale požadovali jsme přehodnotit nutnost pokácení všech dřevin, protože ze své zkušenosti víme, že ne všechny dřeviny jsou zralé na to kácení, že ne všechny dřeviny jsou v havarijním stavu, takže jsme požadovali, aby počet dřevin určených ke kácení byl zredukován na nějakou rozumnou míru a kácení probíhalo jenom v místě, kde jsou dřeviny buď zdravotně z hlediska provozní bezpečnosti závadné, nebo jsou v kolizi s nějakým technickým objektem, s propustkem, s mostem a tak dále. Tak tady dál mám napsaný, že iniciativa tady požaduje, aby projekt spojoval kulturní cíle, kulturní krajinu, nikoliv anonymními rychlostními silnicemi. Kulturní krajina samozřejmě znamená i udržované, ale o to nám hlavně šlo, protože v podstatě vnímáme ale na Frýdlansku jako velký fenomén, který jinde po republice už není. Celá akce, celá ta kauza se poměrně rychle rozšířila do médií. Na portálu Frýdlansko.eu byla i anketa mezi lidma, kdo si přeje kácet, lidi to poměrně i polarizovalo, protože některé silnice byly opravdu v dezolátním stavu. Na té jedné nejhorší vlastně došlo v posledních letech i k smrtelným úrazům. Takže to vidíte i na výsledku té ankety, kde vlastně ale se nesmí kácet v žádném případě, je jenom 3,9% a v maximální možné míře zachovat současné aleje. Je to zelený a oranžový přednostní rozšíření a opravu silnic. Ale zároveň původní aleje vykácet a vysázet nové aleje v bezpečné vzdálenosti od vozovky. Já jsem k tomu ještě nedodala ohledně toho kácení, že kácení bylo sice naplánováno, naprojektováno, ale nebyla naplánována žádná náhradní výsadba. Takže to důvodem bylo, že vlastně v případě rozšiřování silnic nebylo kam ty stromy sázet, protože pozemky za těmi pomocnými silničními pozemky patří už jiným vlastníkům, většinou zemědělcům a ty pozemky na výsadbu alejí neposkytnou. Vznikla z toho velká kauza, aféra a vlastně odpůrci ani příznivci oprav silnic nevěděli, jako co z toho bude.
politici se dost obávali, protože vidina zisku nebo získání dotace z Evropské unie byla náhle ohrožena, protože dneska každý slušnější dotační program má ve výběrových kritériích kritérium, že nedojde k poškození životního prostředí, a tady bylo na snadě, že vykácením tisíce stromů by k poškození životního prostředí mohlo dojít a tu dotaci by to mohlo ohrozit. Takže hejtman Libereckého kraje svolal pracovní skupinu okolo 30 lidí, která byla složená z lidí zainteresovaných kolem silnic, kolem alejí, byli tam zástupci policie, byli tam hasiči, byli tam zástupci samospráv a pak lidi z iniciativy, a počáteční atmosféra byla poměrně taková hustá, protože, jak tady říkal můj kolega Vlasta Peřina, nikdo nevěděl na začátku, co ta druhá strana chce, protože politici samozřejmě se obávali velmi toho, že my si vezmeme řetězy a budeme se vázat ke stromům a nedovolíme pokácet žádný stromy, ale ta iniciativa byla postavená trošku jinak, že ano, silnice chceme opravené, ale zároveň chceme, aby se velmi šetrně zacházelo se stromy a každé kácení se důkladně zvážilo. Ten projekt, který byl původně předložen, tak neměl ani posouzení dřevin, obsahovalo to jakousi pasportizaci, kde byl jenom výčet kácených dřevin, kubatura a možná i druh, ale no, nějaký lesák asi, a to považovali za dendrologický průzkum. Pracovní skupina se scházela několikrát, a co bylo důležité, pracovní skupina se sešla několikrát i v terénu, všechny úseky aleje se prošly a posoudily se jednotlivé stromy, zda je nutnost je kácet nebo ne. Jednání v pracovní skupině vedla nestranná facilitátorka, doktorka Jitka Dubnerová, a velmi se jí to povedlo. Podařilo se jí udržet jednání na uzdě, byla stanovena pravidla jednání, že se bude jednat slušně, nebude jeden druhého osočovat, a diskuze bude věcná, každý se do diskuze bude hlásit, nebude se překřikovat a podobně. Úkolem pracovní skupiny bylo najít kompromis a dospět k nějaké dohodě. Během těch pracovních schůzek ta atmosféra povolila a trošku se překlopila do takové přátelštější formy, a myslím si, že do dnešní doby tam vznikla i nějaká spolupráce mezi ochránci přírody nebo lidmi z iniciativy a samosprávami, že kolikrát třeba zavolají, jestli bychom neporadili, s něčím nepomohli, takže to je fajn. Když vznikla ta pracovní skupina, tady jsem ještě přiložila jeden útržek z nějakého rozhovoru jedné naší kamarádky, která se vyjadřovala k pracovní skupině. Pevně věřím, že se nám podaří dobrat k nějakému rozumnému kompromisu. Doba, kdy se lidé přihlasovali řetězem ke stromům, je pryč. Shodli jsme se, že nechceme projekt schodit ze stolu, protože obnova komunikací je v tomto regionu potřeba. To znamená, že stromy se kácet budou. Teď musíme jen dosáhnout společným jednáním toho, aby šlo jen o stromy, které nezbytně nutné pokácet. Tak, výsledek pracovní skupiny po všech těch jednáních a terénních šetření byl, že z nějakých, já už ty čísla nemám v hlavě úplně, myslím, že se mělo kácet nějakých 947 stromů, tak zhruba polovina stromů byla zachráněna. Podařilo se prosadit i náhradní výsadbu. Z těch kácených stromů bohužel padla jedna celá velká alej a byl to úsek silnice, který se bude rozšiřovat. U ostatních silnic se ukázalo, že stačí jenom úprava povrchu a nějakých těch objektů, mostků, propustků, takže tam opravdu stačilo pokácet jenom jednotlivé stromy, a padla jenom alej takzvaná Kočárová, která byla vybudována pro kočáry, které jezdily z Frýdlantu do lázně Lidlerda. Takže díky této celé kauze ta alej najednou dostala jméno, nikdy žádný jméno neměla, tak teď je to Kočárová alej a všichni ji znají pod tímto názvem. Vlastně ke kácení teda zůstalo zhruba těch 500 stromů a politici slíbili, zavázali se,
že za každý pokácený strom vysadí tři nové stromy, takže vysadí celkem 15 stromů, což je poměrně velkorysý slib. A v dnešní době to trošku naráží na to, že se horko těžko schání pozemky, kam ty stromy zasázet, no, ale věřím tomu, že se to nějak povede. V podstatě s nimi i spolupracujeme. Vznikly teze ke koncepci Frýdlantského kraje na alejí. To už jsem se nerozpala, protože toho je hodně, ale byly tam rozebírány všechny roviny, které se k tomu můžou vázat. Je v podstatě potřeba provázat péči o aleje nebo koncepci o aleje s koncepcí dopravní, protože to spolu úzce souvisí. A pak je potřeba mít to zanesené ve strategických dokumentech, v územních plánech, v programu rozvoje Libereckého kraje, strategie Libereckého kraje, koncepce ochrany přírody Libereckého kraje a podobně. Bylo tam stanoveno, že se vypracuje plán péče o aleje a o tom plánu péče vám řekne dál kolega Dobrovský. A v podstatě nastartovaly se další první projekty s žádostí o dotace, takže dneska už prošlo v operačním programu, bylo schválených několik takových projektů v Libereckém kraji, nejenom na Frýdlantsku. A neméně cenným výsledkem je i zkušenost s věcnou komunikací bez předsudků a bez urážek, což si myslím, že je taky velmi cenné a že je vidět, že když se člověk chce dohodnout, tak se dohodne. Možná, že k tomu přispělo i to, že se blížil termín krajských voleb, takže politici měli nahnáno, ale nakonec ty volby jsou pořád nějaký. Liberecký kraj tomu věnoval poměrně velkou pozornost, vydal leták ale na Frýdlantsku, který šel do stránky každé domácnosti na Frýdlantsku. Tady je na obrázku i simulace, jak Kočárová ale bude vypadat za čas. Bude tam náhradní výsadba jenom po jedné straně, protože s druhým zemědělcem nedošlo k dohodě. Ale byla přihlášena do ankety Aleje roku 2015, kterou pořádala Arnika a umístila se na bronzovém místě. Další zprávu už bohužel psala, že bronzová aleje roku 2015 padla. Bylo to teď vlastně někdy po novém roce v únoru nebo tak nějak. Ale ještě než padla, tak jsme s iniciativou udělali rozloučení s alejí. Byly tam nějaké kulturní akce, výstava o alejích, představení Martina Duška Muž, který sázel stromy. A pak jsme měli rozloučení s Kočárovou alejí přímo v aleji, kde jsme omezili provoz. Měli jsme domluveno s úřadem, že se tam může omezit na nákupní provoz. Prošli jsme se tam s koňskýma kočárama v secesních úborech a byl tam nějaký koncert a povídání, takže úžasná atmosféra tam byla. Tady jsou takové trošku fotky z toho. Krásnou reportáž natočil Genus, takže to jde najít když tak na internetu. No a tady mám ještě příklad toho, jak tady měl Pavel Chotěbor simulaci od manželů Veličkových, jak vypadá krajina bez alejí a tady to mám teda bohužel v reálu, Kočárová alej včera a Kočárová alej dnes zhruba v tom samém pohledu, takže tohle to je bohužel ta realita. Z té aleje zůstalo stát 8 stromů, kde se bude dělat přeložka silnice, takže tam zůstanou jako poslední mohikáni. Tam je docela zajímavá věc ještě v tom, že v případě změny trasy silnice se jde domluvit se zemědělci, ale v případě sázení alejí k té dohodě nevím proč, ale nedojde. Jo? Takže tam to úsilí vyjednává. No ale asfalt tam pustí a stromy ne. Je tam asi nějaký jiný úsilí ve vyjednávání a ze stromů padá listy, je to pravda. No. Takže takhle je pohled na těch 8 stromů, co tam zůstalo. Nechal jsem dělat pamětní kámen v Kočárové aleji. A ještě jenom takové shrnutí nakonec, já nevím, už možná přešvihávám, že jo.
tak se omlouvám, abych se vrátila zpátky k té aféře, kde se stala chyba. Tak za prvé to bylo nedostatečném informování veřejnosti. Opravdu ta první zpráva, jak jste viděli, byla o tom, že budou se opravovat silnice a o stromech nebyla ani zmínka. Neúplná prezentace záměru. Nedostatečné zhodnocení stavu jsem taky říkala. Podcenění zájmu občanů a ukřivděnost politiků, uděláme to pro lidi a lidi nás za to kritizují, to je taky častý. A pak došlo i k takové té přehnané polarizaci, že z lidí, kteří kritizovali kácení, najednou byli aktivisti a odpůrci kácení, přitom to úplně až tak nebylo. A hrozil konflikt s vážnými důsledky, naštěstí k němu nedošlo, takže to bylo dobrý. Takže poučení z toho plyne, včas informovat, systematicky průběžně pečovat o ty aleje a hlavně nepodcenit povolovací proces, protože velmi často se stává, že v těch případech se chodí na úřad s tím, že už nám to všichni povolili, teď už to visí jenom na vás, my máme všechno hotové a je tam velký nátlak a myslím si, že to není dobrý. A myslím si, že v takových projektech, které jsou za miliony korun, že tam i ten čas je trošku velkorysejší a mělo by se to trošku zohlednit. No a ještě na závěr je důležitý naslouchání, trpělivost, vzájemná úcta, protože každý sleduje své cíle a proč to chce dělat tak, jak to dělá, a ta slušnost. Tak a ještě jeden poznatek na závěr a to už je konec. Přes masivní medializaci kauzy, velká část veřejnosti, byly tam petice, televize, noviny, anketa Alej stromů, video, rozloučení s alejí, část veřejnosti reaguje až v této fázi.